Milé ženy, krásný den. Dneska si chci s vámi posvítit na jedno téma, které se u mých klientek docela často opakuje a je to téma určité osamělosti na mateřské. A ono je to tak, že možná bydlíte někde na okraji města, na vesnici, nebo jste se přestěhovala od někud do nového bydliště, nikoho tam neznáte, nebo třeba bydlíte v zahraničí a nemáte tam ty svoje zázemí, ty blízké a ty kamarádky a připadáte si osamělá. Tak ani nechci mluvit v tomto videu o tomto typu samoty, protože si myslím, že je zdravý mít okolo sebe nějakého dospělého, se kterým si můžete popovídat o věcech, na kterých vám záleží, ale zároveň je i otázka určité vlastní iniciativy se v dnešním světě takhle během pikosekundy s někým spojit a navázat kontakt, ať už telefonický nebo přes online svět. Takže tohle není úplně to téma, který bych tady chtěla probírat, ale chci se podívat na to, když se cítíte být osamělá i v momentě, kdy vlastně okolo vás ty lidi jsou, kdy ty kamarádky máte a stejně si připadáte osamělá a v určité vlastní izolaci. Co je tedy tou příčinou? Co zatím vlastně stojí? Je to tak, že my obrovské kvantum času během dne strávíme řešením jiných lidí. Třeba i tím, že se chováme podle očekávání ostatních, protože nám záleží na tom, co si o nás budou myslet ostatních, nebo nám na tom nezáleží, ale stejně o tom přemýšlíme, co asi ty ostatní, jak zareagujou. Představujeme si, jak se budou asi chovat, přebíráme na sebe jejich emoce. Staráme se o ostatní, třeba ať už se staráme o svoje děti, nebo se staráme o partnery, o svoje blízké. Snažíme se někomu vyhovět, plníme jejich přání a potřeby, takže neustále jsme v myšlenkách vlastně ve světě někoho jiného. Často taky řešíme příběhy jiných lidí ve svý hlavě. My přemýšlíme nad životními událostmi někoho jiného, který se jim odehráli v jejich životě. Řešíme cizí lidi, když třeba se koukáme na televizi, tak prostě přemítáme o příbězích cizích lidí. A naše mysl nám neustále utíká někam jinam, k jiným lidem. Není potom divu, že se cítíme sami, protože ve svých myšlenkách vlastně vůbec nejsme u sebe. A my se vlastně neznáme velice často. My vlastně nevíme, co od sebe očekávat. My vlastně neřešíme, proč se cítíme tak, jak se cítíme. My vlastně neřešíme, jak bychom mohli se třeba někde cítit nějak jinak. Jak bychom některé věci, které nám nejsou po chuti, jak bychom je třeba mohli udělat jinak. My se nezastavíme nad tím, jestli teď nám je v životě dobře, jestli teď během dne se cítím dobře. My si ty myšlenky nevěnujeme. Není pak divu, že nám se sebou není dobře. Takže v momentě, kdy jsme vlastně sami a nikdo okolo nás není a my jsme nuceni se konfrontovat sami se sebou, tak jsme vlastně nervózní, protože nevíme, co od sebe čekat. Často se i bojíme, co ta naše hlava vymyslí, když jí dáme příliš mnoho prostoru, aby byla v tichu. Bojíme se, jestli bude třeba přemýšlet nad něčím, co se nám událo v minulosti, nebo bude se strachovat o to, co se stane v budoucnosti. Bude nám hlava vymýšlet nějaké takové šílené scénáře. My se toho bojíme. Nudíme se sebou, nevíme, co by nás zabavilo, nevíme, co by nás udělalo šťastnýma. A proto neustále prahneme potom, aby jsme řešili ty ostatní, aby jsme byli v kontaktu s někým, aby jsme tam neměli tu osamělost, tak neustále jako si myslíme, nebo tak neustále zaplňujeme ty svoje myšlenky, tu svoji hlavu přemýšlením o ostatních, aby jsme jakoby zalátali nějakou tu prázdnotu. Ale to nejde. My ji tím prohlubujeme. My se potřebujeme v těch svých myšlenkách dostat zase zpátky k sobě a potřebujeme zase začít řešit sami sebe. Potřebujeme zaměřit pozornost do sebe a stát se sama sobě tím nejlepším parťákem. Sama sobě tou nejlepší společnicí, protože pak, když jsem teda sama, tak mi to vůbec nevadí, protože je mi sama se sebou dobře. Neruším se nějak, neštvu sama sebe, nevysírám se. A to je skvělý. A chci vás pozvat k tomu, abyste to taky vyzkoušela, abyste to začala vlastně pozorovat, co se ve vás děje, když tam vyvstane ten pocit osamělosti. Co se skrývá zatím. Protože zjistíte, že vlastně ani nejde o to, že byste si potřebovala s někým povídat, ale jde o to, že se bráníte tomu, abyste si povídala sama se sebou. Že
jakoby to, že si chcete popovídat s někým jiným, je vlastně forma obrany, abyste si nemusela povídat sama se sebou, abyste se nemusela věnovat sama sobě. My nechcem, něčeho se bojíme, je nám to nepříjemný být sama se sebou. Ale je to nejdůležitější, co pro sebe můžeme udělat. Poznat sama sebe a vědět, co od sebe očekávat a být sama se sebou. Protože když zmizí všichni ostatní, tak já tady pořád jsem. A tak to platí. Do posledního dechu, takhle to platí. Chcete-li tady na tom trošičku zapracovat a chcete-li získat nějakou inspiraci, jak vlastně na to a takový ty praktické věci, praktický typy, jak začít sama se sebou trochu víc komunikovat a třeba začít oslabovat ten pocit osamění, tak vás zvu ke stažení první pomoci pro vyhořelé mámy. Je to věc zdarma, je tam takových, řekla bych, 5 klíčových typů, které vám určitě můžou pomoct nějakým sebezkoumáním a takovým tím můžou být dobrým startovním můstkem k takovým nakopnutím, třeba i právě z těch pocitů samoty. Já vám dám odkaz pod tohle video a budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli video nebo jestli těch 5 klíčových typů jako první pomoc pro vyhořelé mámy, jestli vám byly k užitku. Tak jo, pro dnešek to je všechno. Těším se zase příště.